Křižácké války se nám nějak dostávají do kurzu. Měli jsme tady Assassin's Creed, což ale byla akční záležitost. A pro neakčně orientované hráče tu máme něco možná příznivějšího, strategickou hru z první křížové války, je to tak, Zdeňku? Je to tak, je to Crusaders High Kingdom Come. Tato hra, strategie teda, je to real-timeovka, mapuje první křížovou výpravu, kdy papež Urban tedy vyburcoval celou Evropu a poslal národy, aby vyhnali muslimy z Jeruzaléma, ze svaté země. Je to, RTSko si řekl, znamená to, že se tam budeme pohybovat ve stylu Age of Empires, třeba stavět základny, bojovat, nebo spíš ala, já nevím, Rome Total War nebo Medieval? Je to ta druhá varianta, jak říkáš, je to hodně zaměřený spíš na ten souboj, teda na ten boj propracovaný. Tohle je jediná část, jakoby taktická, dalo by se říct, to je takový kemp mezi misema, tady rekrutuješ nové jednotky a zároveň vylepšuješ hrdinu, kterýho si vybereš, můžeš mu přidávat atributy, pak zvyšují se i nějaký bonusy pro ostatní poblíž stojící jednotky. Jasně, že ovlivňuje prostě tu bitvu a může to nějak zvrtnout v tvůj prospěch. To připomíná taky trošku možná Warlords nebo třeba i Heroesy, ale předpokládám, že nějaký fantastický zážitosti se tady nekonají, že důraz je na historickou přesnost a realismus. Tak, důraz je na historickou přesnost, jednotky odpovídají zezření, jaký známe tedy z hodin dějepisu. Pokud jsme dávali pozor. Pokud jsme nespali, nehráli piškvorky. Co vývojáři hodně chtěli zapracovat, bylo počasí teda, který zároveň ovlivňuje ten souboj. V té době to tak bylo. Takže pokud je mlha nad bojištěm, tak skutečně máme špatný výhled. Pokud třeba fouká vítr nebo nějaká bouře, tak šípy mnohdy ani nedoletí ke svému cíli. Takže v tomhle směru jako je to přesný a taky dost těžký. Ta hra je dost těžká. A ta náplň, respektive ta samotná křížová výprava, vlastně to tažení, tak je to rozdělený jako do misí, které jsou nějak naskriptované, nebo je to prostě opravdu jeden takový jakoby skirmish anonymní za druhým? Je tam 12 misí za sebou, od Konstantinopole vlastně až jako do Jeruzaléma. A jak říkáš, je to soubor map, soubor prostě bojů, který jdou za sebou, vývojáři trochu jako příběh tam je, jako textově, žádný vypravěč u toho není, takže zkrátka jenom ten souboj. No. Co se týče zpracování, tak ta hra vypadá poměrně pěkně. Vypadá velice hezky, je to jedna z devíz téhle hry, ve vysokém rozlišení, plný detaily, ukousne si to hodně z hardwareu, ale třeba v porovnání už tady s jednou jmenovaným Total Warem, tím posledním dílem, nevím, tomu třeba Medieval, tak vypadá srovnatelně, velice dobře. Ale teď mi teda řekni, co kromě toho ukotvení v těch křížových výpravách, které jenom tomu nejsou zase tak často zpracovávaný, měli jsme to ve Strongholdu, myslím nějaký ten datadisk tam byl, že jo, Crusaders, tak co jiného kromě toho námětu to odlišuje právě od té konkurence, jo? Proč bych si měl zrovna tuhle hru vybrat, kdyby mě zrovna třeba nezajímaly tolik ty křížové výpravy, ale dejme tomu taktické možnosti. Pokud zrovna nejsi fanda křížových výprav, tak tahle hra tě možná ani nezaujme, jak jsem řekl, je dost těžká. A třeba fandy strategie, jako strategických prvků a tak dále, asi moc neuspokojí, protože strategické prvky, třeba rozestavení formace, se tady omezuje pouze na těsnou a jako širší rozestup, a to je tak jako celý a zkrátka všechno musíš jakoby ovládat ty a strategicky to není moc propracované. Říkáš, na jednu stranu ten průchod tou hrou není zrovna jako procházka růžovou zahradou, ale možnosti, kterými bys mohl nějak disponovat taktickýma strategickýma, tak jenom jsme tam zmiňovali na začátku toho hrdinu, který si můžeš vylepšovat, tak. A jinak je to dost suchý asi, co? Je to dost suchý a, jak jsem řekl, náročný.